Jsem moc ráda, že jste přijeli v tak hojném počtu, to mě moc těší a věřím, že se vám Rybníku bude líbit. Všem soutěžícím přeji hodně štěstí a vám, divákům, krásné zážitky. Hezký den. Nyní reprezentanti jsou to malá Veličáta, Česka volného času. Vedoucími této skupiny je Zuzka Stejnikarková, společně s ní se jednak na vedeně, jednak na fotografii podíleli Veronika Smerová, Mirka Dohnalová a Monika Peňázová. Skupina se nám představí se skladbou Šaličky. Yeah.